Vítejte při sledování Motormixu. Také dnes jsme se snažili, aby byl co nejpestřejší. Ve druhém zářijovém Motormixu můžete vidět. Domácí závod evropského šampionátu traků v Mostě se vydařil, když nabídl tradičně nejen klání traků. Český Track Trial se dočkal dalšího titulu mistra Evropy, a to obhajoby Tomáše Pražáka. V Kramolíně pokračoval tuzemský motokrosový šampionát. Novinkou pak je návrat supercrossu do Česka, a to do Litovle. Navštívili jsme i rally v Rakousku a slovinskou rally Maribor. Téměř českým hrdinou byl nepochybně o posledním víkendu na okruhu v Mostě při trackerském mistrovství Evropy český jezdec Adam Lacko. Vybojoval si největší bodovou nadílku v celé letošní sezóně, když dokonce třikrát ze čtyř závodů byl na pódiu. Stál hned v úvodním sobotním závodu na zlatém stupinku a o den později byl součástí historického výsledku, kdy spolu se svými dvěma týmovými kolegy českého týmu MKR Technology, Markusem Besigrem a Esterreichem, zaplnil kompletní pódium člen jediného týmu. Potvrdil tím svoji pozici současné české track racingové jedničky, i když i Davidovi Vršeckému se v Mostě rovněž slušně dařilo. Lacko sice u zeleného stolu o jeden bronz přišel, když dostal poněkud podivnou penalizaci, jak už se tak občas stává. Takže mimochodem, zatímco se obvykle udělují penalizace ve výši 10 sekund, v jeho případě šlo o netypických 12 sekund. Zřejmě proto, aby jej o chloupek překonal stále ještě úřadující mistr Evropy Španěl Antonio Albacete. Tomu totiž na Lacka v onom závodu chybělo 11 sekund a 7 desetin sekundy. Prostě taková penalizace na míru. Lacko pak vše jen mohl na adresu sportovních komisařů smutně komentovat slovy, že to pak takto dopadá v případě, když o penalizacích třeba za údajně nebezpečnou jízdu rozhodují lidé, kteří nikdy nezávodili a kteří si to tedy neumí představit, jaká je vlastně ostrá jízda v tlačenici dvou desítek mnohosetkoňových závodních vozů. Lacko měl zároveň velké štěstí, když mu v prvním nedělním závodu, kdy jel na třetím místě za svými oběma kolegy, v posledním kole bouchl diferenciál. Nakonec se mu ale jízdu podařilo dojet a díky náskoku jej nikdo ze soupeřů již nepředjel. Hůře dopadl Španěl Albacete, jenž v závěru stejné jízdy na trati pěkně kolegům začoudil. Vyjeli k němu i hasiči, ale vůz nakonec hořet nezačal. Jezdec byl ale v zápětí diskvalifikován. Lacko celkem v Mostě nazbíral 44 bodů a posunul se na třetí místo průběžně. Vršecký si připsal rovněž slušných 39 bodů a je čtvrtý, takže má ještě rovněž šanci i na celkovou medaili. Stříbro a zlato si totiž hned v sobotu vyjel také David Vršecký se speciálem Bagheera, dvojnásobný mistr Evropy, kterému se ale po změně technických předpisů, a tedy po poměrně zásadním předělání celého vozu, už tolik nedaří.
v Mostě ale mohl být spokojen a hlavně se posunul na průběžně již zmíněnou čtvrtou příčku před posledními třemi závody. Star vůbec po té první šikaně. Já si musím říct, že jsem měl opravdu obrovský štěstí, že jsem tam projel bez žádný kolize, protože to mohl být obrovský šrot a v podstatě pak už jsem to jenom dotáhl do cíle na klouzací trati. No. Český tým Bagheera ale mohl být velmi spokojen také se závěrečným nedělním výkonem svého druhého jezdce, tedy Brita Chrise Leveta. Ten totiž v závodu s handicapem, kdy se obrací startovní pozice nejrychlejší osmičky jezdců, přidal stříbrnou medaili. Levet navíc nadále prohlašuje, že je pevně rozhodnut ještě letos alespoň jednou vyhrát. Jeho auto se prý každým závodem zlepšuje, tak uvidíme. Všichni, když tady vidí Dana Lando, jak samozřejmě se nás ptají, jestli u nás příští rok pojede. Já na to můžu říct jenom to, že nechce se překvapit. Průběžnou klasifikaci evropského šampionátu stále vede Němec Jochen Hahn, kterému se na severu Čech taky celkem dařilo, za kterým je úřadující šampion Albacete. Pak již následují naši Lacko a Vršecky. Markus Esterreich klesl na páté místo a hned za ním je Markus Bessiger. Jinak řečeno, v top 10, respektive i v top 6, převažují jezdci obou českých týmů. Dvojce Roman Odložilík, Martin Tureček na voze Citroen Xara VRC vyhrála s přehledem 22. ročník horácké rally Třebíč. Jezdec z roštění vedl od startu až do cíle a během 6 rychlostních zkoušek si vypracoval dostatečný náskok, který postupně zvýšil až na 36 sekund. Na druhém místě skončili Jan Cíkora a Martina Škardová s Lancerem Evo 9 R4 a na třetím Jaromír Tarabus a Igor Norek s Fiatem Grande Punto S2000, kteří tentokrát zajeli velmi pěkně. Do třebíčské rally odstartovalo celkem 102 vozů a cílovou rampu vidělo 67 posádek. Při neúčasti Pavla Valouška odstoupil z favoritu již na dvojce Miroslav Jakeš. Nebodovali tedy dva průběžně vedoucí jezdci v šampionátu sprintů. Dramatický souboj se odehrál i ve třídě 3, což je bývalá N4, kde se nakonec po zásluze radoval Martin Bujáček, ale také stříbrný domácí třebíčský Martin Hudec. Jenž dojel za ním se ztrátou pouhých 2,3 desetin sekundy. Letošní Europa Truck Trial byl v kategorii S2 pod nadvládou Čechů, konkrétně obhájců titulu Tomáše Pražáka a Ondřeje Vodičky z Truck Trial klubu Lom u Tachova, kteří jezdí s červeným vozem Mercedes-Benz Unimog 416.
Další v Evropě pravidelně startující českou dvojicí pak byli Bohumír Čáp a Dana Hlínová s modrým vozem Avia D31. Poslední závod letošního evropského šampionátu se konal v úvodu září v Německu a obě české posádky zde společně ovládly kategorii S2. Pražák zde vyhrál a Čáp skončil stříbrný. Pražák si tím zajistil titul mistra Evropy a pro přesnost tedy dodejme, že do třetice v řadě. Pro Pražáka s vodičkou byl letos nejnevydařenější právě domácí závod v Ostravě na přelomu prázdnin, kde museli kvůli zadřenému motoru odstoupit. Zbývajících 5 závodů však vyhráli, takže titul obhájili celkem jednoznačně. Čáp s Hlínovou, letos nově sestavená posádka, pak získali taky celkovou medaili, a to bronzovou. Obě uvedené posádky pak patří mezi partnerské posádky Motormixu a vozí naše nálepky. Traktrilová sezona ale ještě letos nekončí, i když ta evropská ano. Poslední závod českého traktrialu se připravuje v Kladně na 1. říjnový víkend. Rakouský rallyový šampionát v létě pokračoval dvojici atraktivních soutěží, které měly naznačit, zda se letošním mistrem stane nastupující hvězda Beppo Harach nebo 9-násobný mistr Raimund Baumschlager. Rally Maribor byla již po třetí v řadě jedinou zahraniční zastávkou rakouského seriálu. Závod v okolí rakousko-slovinských hranic je vyhlášený svými členitými tratěmi, které by mu mohla závidět leckterá soutěž mistrovství Evropy. Kromě osvědčených RZ v okolí Mariboru byly letos zařazeny i 2 velmi pěkné úseky na území Rakouska, čímž pořadatelé sledovali zejména zvýšení zájmu o soutěž ze strany rakouských posádek. Právě účast Rakušanů však byla nakonec velkým zklamáním. V 53 členem startovním poli chyběli Winter, Walder, diváci postrádali i Štola, Lajce či Rábla. Mezeru alespoň částečně zaplnili bojovníci o domácí slovinský titul, domácí Rok Turk a Ital Piero Longhi, oba startující z vozy Super 2000. V úvodních 2 RZ-ách byl Longhi rychlejší než Baumschlager, v sobotu ale dal přednost Vrabci v hrsti a soustředil se na udržení první pozice ve slovinské klasifikaci. V celkovém pořadí skončil 3. a v rámci slovinského mistrovství se přiblížil mistrovskému titulu. Jeho největší soupeř, Turk s Peugeotem, podal neslaný nemastný výkon a musel se hodně snažit, aby odrazil útok výtečně jedoucího Andrease Aignera s Kliem R3 moravského Schlager Rally týmu.
Nakonec se mu to podařilo. Rozdíl mezi čtvrtým a pátým však v cíli činil pouhých 11 sekund. Aigner přesto nesmutnil. S kliem moravského týmu se mu podařilo konkurenci ve své skupině vytřít zrak a v cíli se mohl pyšnit obřím 4-minutovým náskokem. Tradiční duel o zlato mezi Baumschlagerem a Harachem byl na Mariboru velmi vyrovnaný. Pilot Mitsubishi si pochvaloval výhody plné specifikace R4 a na prvních dvou pátečních zkouškách ujel Mundlovi o čtvrt minuty. Baumschlager se svoje zaspání druhý den snažil dohnat. Několikrát byl nejrychlejší, ale v cíli mu ještě 5 sekund ke zlatu chybělo. Pátý závod Mezinárodního mistrovství republiky v motokrosu se jel v závěru prázdnin v Kramolíně a patřil jistě mezi vydařené podniky. V posledních dnech před akcí však měli pořadatelé nemalé starosti s přípravou trati, protože jim příbalové deště spláchly zeminu z horní části trati, takže jim museli pomocí těžké techniky zase vracet na původní místo. Což se ale nakonec podařilo a trať byla připravena velmi pěkně. Ani v jedné třídě nebylo na startovním roštu více než 40 jezdců. Z favoritů však kromě zraněného Michala Kadlečka nikdo nechyběl, což platí i o jezdcích ze zahraničí, kteří pravidelně startují v našem šampionátu. Třída Open byla ve znamení gala koncertu Martina Hmýchka, za nímž dojel Maďar Németh a Petr Bartoš. Tak hlavně jsem byl rád, že jsem odstartoval konečně letos pro jeho show, že máme na tu večeři, že jo. Ale jinak jízda pěkná, trošku udělali se mi krvavý mozoly, tak jsem se pak už obtížně držel a viděl jsem Kornel, že už to vypustil, takže už jsem si to dojížděl v klidu. Hezká jízda, bavilo mě to. Já jsem spokojený, konečně jsem se trošku do toho dostal. Nemyslím jazdecky, ale hlavně psychicky mám od začátku roka. To je jediný můj problém, psychika. Snad se to zlepší a budem někde aspoň přibližně tam, kde jsem byl předtím. V kategorii MX2 se Francouz Florian Richier nepochybně rozhodl, že letos obhájí titul i přesto, že vynechal Pacov a přišel tak o spoustu bodů. V Kramolíně ale s přehledem vyhrál obě jízdy systémem Start Cíl a odvezl si tedy plný počet bodů i šance na obhajobu. Průběžně vedoucí jezdec Josef Kulhavý slušně zabodoval jen ve druhé jízdě, kdy dojel druhý. Nicméně si tak udržel červenou tabulku vedoucího jezdce seriálu i do Jinina. Stříbrem se blízkl junior Míra Jiránek, který zajel zatím svůj nejlepší závod mezi seniory, a to hlavně díky své výborné fyzické kondici. Z toho velkého sjezdu jsem jezdil vlevo, dá se říct asi jedinej, a najel jsem si svoje stopy, takže ty jsem si držel celou jízdu a tím pádem jsem měl dobrý předjížděcí stopy, když jsem dorazil na jezdce přede mnou. V čtvrtém místě, v druhém jízdě jsem měl docela dobrý start, čtvrtý místo a dohnal jsem to na druhý. Držel jsem si místo druhý a v jedné zatáčce jsem spadnul, takže jsem to musel zvíhat znova, dostávat se do tempa. No a poslední dvou kolách jsem píchl zadní pneumatiku a Feba Kulhavý mě ještě kvůli tomu udělal. Dalším závodem, kterým se šampionát blíží k závěru, bude Jinín u Strakonic v sobotu 24. září.
Harach se vítězství v Mariboru výrazně přiblížil k mistrovskému titulu. Tak blízko, že v případě Momšlágrova vítězství na další soutěži by mu k jistotě trůnu stačilo čtvrté místo. Mundl mu situaci ještě ulehčil, když v týdnu před startem Schneeberland Rally spadl z kola a kvůli zlomenému žebru musel start odvolat. Harachův zisk titulu tak měl být pouhou formalitou. Šotolinová rally však pro něj zdaleka nebyla procházkou růžovým sadem. Nejprve se vedení ujal Manfred Stoll a Harach musel hodně tlačit na pilu, aby od něj prvenství převzal. Pak přišly Stollovi potíže s vozem a situace se stabilizovala. První byl Harach, na druhém místě s 3/4minutovou ztrátou Stoll. Zdánlivě poklidný průběh závodu však narušila předposlední zkouška závodu, do jehož cíle přijel Beppo Harach s poškozeným pravým předním kolem. Jeho Mitsubishi R4 sice po nouzové opravě odjelo vstříc poslední zkoušce, po jednom kilometru ostré jízdy však nezbylo než vůz odstavit. Harach tím přišel nejen o prvenství, ale zkomplikoval si i mistrovskou korunovaci. Další možnost pojistit si titul bude mít na konci září na Baumschlagrově domácí půdě v Admontu. V propršeném závěru se posunul na druhé místo domácí Gerward Gressing s áčkovým Lancerem, kterému netradičně četla noty a ignoroval spolujezdkyně Daniela Ert. Vedle Haracha musel soutěž předčasně opustit i další rychlík, Philippe Letts s ex-šlágrovým Lancerem Evo 7. A tak o třetí místo překvapivě bojovali piloti dvoukolek. Sobotní náročné šotolinové úseky více sedly dravému Hannesu Danzigerovi, který se svou Fiestou pokořil silnější Swift S1600 dalšího mladíka Hermana Neubauera. Zajímavostí byla účast France Wittmanna juniora, který byl po ztrátě hlavního sponzora v posledních měsících k vidění jen zřídka. Jeho start v roli předjezdce s Enkovým Mitsubishi 6. evoluce byl vítaným oživením soutěže. Kvůli němuž si diváci k trati rádi pospíšili o několik minut dříve. O vyvrcholení šampionátu se postará Arbo Rally v Admontu a říjnová Waldviertel Rally, letos zařazená i do seriálu Mistrovství Maďarska. V neděli 2. října se mohou fanoušci motokrosu a supercrosu poměrně nečekaně těšit na obnovený mezinárodní supercrosový závod na znovu zrozeném supercrosovém areálu v Litovli, kde se jelo naposledy v roce 2008. Pořadatelé hlásí slušný zájem motokrosařů z České republiky, Slovenska, Maďarska, Francie, Rakouska a Německa. Účast přislíbili například Cornel Nemeth, Martin Kohut, Bence Svoboda, Tomáš Šimko, Filip Neugebauer, Florán Rišier, Marek Sukup, Michal Votroubek, Martin Džerava a další.
Supercross je podobný motokrosu, ale jezdí se převážně v halách nebo na venkovních tratích, které jsou pro závod uměle vybudované a obsahují například mnoho atraktivních skoků. Připomeňme ještě jednou termín závodu v Litovli, kterým je 1. říjnová neděle. Kromě slušného pole závodních tahačů se v Mostě tradičně představili i další závodní vozy. Víkend přilákal do Mostu dokonce i třeba Carlose Sainze, hvězdu světové rally, který zde doprovázel svého syna, jezdícího z Formulí. Velmi hodnotnou podívanou předvedli jezdci dvoulitrové Formule Renault, přičemž junior slavného jména se úspěšně pral o vítězství a patřil ve všech svých závodech mezi nejlepší. O vítězství se pral především s Rusem Danielem Kvyatem, který dokázal zvítězit ve dvou ze třech jízd, a Carlos Sainz pak zvítězil jednou. Několika setkoňová i převážně krásná monstra přivezli do Mostu účastníci DMV Touring Car pro cestovní vozy. Rošt byl slušně zaplněn v obou divizích. První slabší divizi královali vozy BMW M3, mezi kterými se ovšem nestratil ani mělnický Tomáš Pekař s Peugeotem 306 Maxi, když poté, co předjel řadu soupeřů, dojel v sobotu pátý. Startovali také další naši, Ostaševský, Bažata a Skála. Druhá divize s vozy GT3 či objemové třídy nad 3800 kubických centimetrů měla ve svém startovním poli i třeba Dodge Viper Comp, Porsche 993 GT2, BMW M3 V8, Melkus RS 2000 či vůz Cobra RS3. Vítězné Porsche 993 GT2 má mimochodem pod kapotou více než 700 koní. I tyto závody byly jistě zajímavým doplněním závodů traků a vše pak sledovali desítky tisíc diváků. Původně avizovaná intersérie se nakonec letos nekonala. Ale snad intersérii s prototypy a formulemi uvidíme na příštím trackerském Mostě, tedy pravděpodobně zase za rok na sklonku prázdnin. Zmiňme také dobře udělaný doprovodný program, kde na diváky čekala centrifuga, předváděcí spanilá jízda traků, kaskadéři na motorce a čtyřkolce a několik velmi povedených kousků předvedl i tradičně letecký akrobat. Mostecká sezona tímto závodem skončila. S blížícím se závěrem motoristické sezóny spěje k finální podobě většina motocyklových a automobilových šampionátů. Po podzimní ceně Masarykova okruhu s kompletním pořadem českého šampionátu se chystá také říjnový epilog, tedy vytrvalostní 6-hodinový závod automobilů, cestovních, speciálních a Gran Turismo vozů. Poprvé se mimochodem objevil před 10 lety, tehdy ještě jako 4-hodinovka. Na závěr můžeme zmínit novinku, že také na Slovakia Ringu plánují podobný závod. Pojede se zde týden po brněnském epilogu a vzhledem k plánovaným štědrým odměnám pro posádky lze čekat velký zájem týmů. Také na Slovensku se pojede 6-hodinovka, přičemž termín akce je sobota 22. října. A ve finále ještě malá bilance, pokud jste k obrazovkám přišli později. V Motormixu jste mohli vidět. Domácí závod evropského šampionátu traků v Mostě se vydařil, když nabídl tradičně nejen klání traků. Český track trial se dočkal dalšího titulu mistra Evropy, a to obhajoby Tomáše Pražáka. V Kramolíně pokračoval tuzemský motokrosový šampionát. Novinkou pak je návrat Supercrossu do Česka, a to do Litovle. Navštívili jsme i rally v Rakousku a slovinskou rally Maribor. To je z dnešního Motormixu úplně vše. Na viděnou.